Dobrý den, dnes po další době bych tu rád provedl aktualizaci a to právě akcí velké známé, možná největší, nejznámější korejské firmy a to je Samsung Electronics. Standardně se samozřejmě akcie obchodují na korejské burze v korejských vonech, nicméně to, co máme my tady před sebou, tak to je možnost nákupu akcí v podobě GDR Global Depository Receipts na burze v Londýně, tady tečka UK a cena tady je uvedena v dolarech. Navíc my bychom měli možnost v rámci tady té XStation 5 platformy Broker XTB nakoupit jenom jako menší část té akcie, zlomek v tom režimu takzvaného frakčního práva. Nemusíme tedy kupovat jednu celou akci za 1000 dolarů, což je celkem dost peněz. Vy tady máte právě možnost nakoupit třeba jenom nějakou tu menší část, s tím, že tedy minimální nákupní cena by tady mělo být 10 euro, pardon 10 dolarů a můžeme tady tedy zadat třeba, že chceme nakoupit 0,1 akcie za 100 dolarů nebo 0,01 za těch 10, jo, což by byla asi taková ta nejmenší část, jakou můžete koupit. Takže to je také jedna z těch dobrých věcí, že nemusíte třeba za celou tisícovku. Tady kupovat tu akci, ale můžete třeba jenom teď zlomek. Pojďme si teďka říci nebo zopakovat, co ta firma dělá. Samsung to své podnikání dělí do takových čtyř kategorií nebo segmentů. Ta první skupina se nazývá DX divize a tady v tom najdete asi spíše tu spotřební elektroniku typu televizí, monitorů. Máme tady ledničky, pračky, případně klimatizace, právě chytré telefony, smartphony, tablety chytré hodinky a podobné věci. Třetí skupina se nazývá DS divize, tady jsou ještě takové tři podkategorie. Ta první, Memory Business, se tedy zabývá výrobou pamětí, paměťových čipů DRAM NAND. Druhá podskupina je systém LSI Business, což je třeba návrh a potom následný prodej procesorů pro mobilní telefony. A třetí podskupina, to je Foundry Business, který tedy nějakým způsobem nabízí zákazníku možnosti u nich nechat vyrábět mikročipy. Třetí skupina je označena jako SDC, která se zaměřuje hlavně na OLED displeje, panely, které najdou využití v IT zařízeních, tabletech, notebookcích nebo i v automotive. Ten poslední čtvrtý segment se nazývá Harman, pod tím si můžete představit třeba audiotechniku pro automotiv. Možná, že někdo z vás třeba zná Harman Kardon. Tato tabulka nám ukazuje, kolik procent celkových tržeb dělají ty jednotlivé segmenty tím největším segmentem, to je ta spotřební elektronika, ta DX divize, tady vidíte, že je to 61% a na druhém místě je to ta DS divize, ty různé čipy a paměti. 35%. Tady ty poslední dva segmenty, ty OLED, to je pouhých 9% a ten Harman Kardon, nebo co to je, tak to už je spíše okrajovka necelých 5% celkových tržeb. Plus tady máme ještě jednu tabulku, která nám ukazuje, jak jsou tržby rozdělené podle geografických regionů. Třeba tady máme uvedený celý fiskální rok 2023 a nejvíce tržeb tady pochází z Ameriky a na druhém místě z Číny. A ten zbytek světa už je tady rozdělený tak nějak asi rovnoměrně. Zde máme Ázii, zbytek Ázie a Afriku, zde je Evropa a tady ještě domácí trh, čímž tedy myslí severní, pardon, Jižní Koreu. Zde můžeme vidět jejich poslední kvartální report. Tady v té prezentaci nám vlastně ukazují, jak jim meziročně vzrostly tržby. Je tady porovnáván druhý kvartál 2024 s tím v roce 2023. Celkově tedy tržby o 23% vyšší. Nejvíce to hlavně roste právě v tom segmentu těch pamětí, paměťových čipů, memory. Tady vidíte nějakých 100%, tedy dvojnásobek oproti tomu loňskému roku a ono je to samozřejmě teďka taženo na tou vyšší poptávkou po těch čipech díky těm AI technologiím. Na těch dalších slidech to tady vlastně zmiňují ta vyšší poptávka díky AI investicím. Hlavně pro ty HBM paměťové čipy, ale i ty konvenční DRAM a SSD. A zatím tedy očekávají, že ta poptávka ještě i do budoucna se udrží a bude silná. A kromě té podskupiny memory se to samozřejmě pozitivně projeví i na tom Foundry biznesu. Co se týká mobilních telefonů, tak zatím ta poptávka teďka v tom posledním období byla slabší, hlavně v tom prémiovém segmentu, ale výhled tady mají takový, že by ten prémiový segment mohl růst do budoucna, ale třeba takové ty mobilní telefony té střední třídy pro ty masy tam naopak čekají, že to ještě bude pomalé. Tady je důležité pro investory, aby si uvědomovali, že to je cyklický biznis, když 60% tržeb tam tvoří spotřební elektronika. Jo, takže třeba teďka v tom posledním období se tolik neprodává. I tady vlastně vidíte, že ten meziroční přírůstek delkových tržeb v tom segmentu DX té spotřební elektroniky je pouhých 5%. Takže v tuto chvíli ten Samsung hodně táhnou právě ty paměťové čipy a ta AI manie. No a já si myslím, že teď bychom mohli přejít na tu druhou část videa, kde si alespoň rámcově určíme vnitřní hodnotu té akce na základě Earnings Per Share zisku na akci a také Discounted Cash Flow. Já to tady mám všechno uvedeno v těch korejských vonech, protože budu vycházet z těch jejich dokumentů. Nicméně nebojte, já vám to ve výsledku potom všechno přepočítám na ty americké dolary, abyste věděli, jaká ta cena odpovídá tomu, co se prodává na té burze v Londýně. Teď tedy pojďme na tu hodnotu, se které tady budu vycházet. Já když si otevřu ten jejich report za první polovinu tohoto aktuálního fiskálního roku, tak tady vidíte hodnotu zisku na akci asi 2400 zaokrouhleno, takže řekněme, tedy, že k tomu ještě přidáme tu druhou polovinu roku a zaokrouhlíme to třeba právě na těch 5000, jak to mám tady já. A teď bych tu měl takové tři možné scénáře toho budoucího vývoje. Tady u toho nejlepšího bych měl tady v průměru 10% ročního růstu, vždy takhle v polovině tady mám ještě propad o 20%, který mě to představuje jako takovou cykličnost. Tak, na konci tady mám u toho nejlepšího scénáře koncový terminal multiple price to earnings 20. Potom tu mám druhý scénář vývoje, který má ten růst trošku pomalejší, 8% meziročně dlouhodobě při price to earnings 15 a tady scénář pomalého růstu 6% meziročně dlouhodobě při price to earnings 10. Výjdou mi tu tři různé výsledné vnitřní hodnoty, já to tady zprůměruji podle své pravděpodobnosti, která možná spíše bere tady ty dva spodní scénáře a zhruba si dostaneme někam na 88% nebo 89 tisíc těch korejských wonů. Jenom pro porovnání tady s tou hodnotou v těch korejských wonech na té jejich domácí burze, tak vidíte, že ta naše vnitřní hodnota, se nám vyšla, těch 88 tisíc, to nám vlastně odpovídá třeba tady tomu maximu, které jsme tu měli 2021, nebo teď poměrně nedávno, taky 87 tisíc. Teď bychom tu měli ještě ten výpočet podle discounted cashflow, zde je uvedený celkový počet akcí, ta hodnota, ze které budu vycházet, zase nám tady k tomu poslouží ten jejich poslední report za první polovinu roku. Zde máme provozní cash flow v těch korejských vonech. Tady je ten CAPEX označen jako Acquisition of Property, Plant and Equipment. Od tohoto čísla odečteme ten CAPEX, výjde nám nějaká hodnota, zase ji vynásobíme dvěma, abychom tam měli to číslo za celý ten rok a z toho tady budeme dál pokračovat. Tady pro ty první dva roky tady mám ten odhad toho růstu cash flow trošku vyšší, vidíte 20%, 15%. Já tady počítám, že ještě nějakou chvíli budou docela dobře benefitovat z toho AI boomu a potřebě dodávání těch paměťových čipů. A pak už tady mám pro ty další roky takhle růst 10% ročně s tím, že perpetuji to do nekonečna, už tady mám potom 3%. A tady mi to dá nějakou vnitřní hodnotu. Pat je ještě potřeba započítat tam dlouhodobý dluh minus pozice, ale protože jejich cash pozice je výrazně vyšší, tak nám to tu vnitřní hodnotu navýší tady na nějakých 50 a půl tisíce. Já vám tu rozvahu ukážu, tady je ta nejaktuálnější, je to uvedeno tady zase v miliardách těch korejských wonů, což jsou ten naprosto strašná inflační čísla, ale pro nás tady budou důležité spíše ty poměry těch jednotlivých položek, jo, tady vidíte assets, tedy aktiva ve výši 485 tisíc. E, oproti tomu liability z pouhých 102 000 ty celkové závazky, takže je tady dost toho e, vlastně, e, kapitálu pro ty akcionáře shareholders equity 383 tisíc. E, ten dlouhodobý dluh je tady poměrně nízký, vidíte 16 tisíc, kdežto hotovostní pozice je výrazně větší 100 tisíc. Takže ta rozvaha je naprosto parádní, špičková. Znovu si tady můžeme porovnat ten náš výsledek nějakých těch 50 tisíc s tím, za co se to obchoduje teďka na té korejské burze a vidíte, že je to 57 tisíc tady, jo? takže ta naše výsledná vnitřní hodnota a podle toho discounted cashflow nám vyšla o něco nižší, nicméně není se čemu divit, prostě ten Samsung, hlavně když tam má pod sebou ten Foundry nebo tu výrobu čipů, tak to je kapitálově náročný biznes a vlastně celá ta výbava nebo ta výrobní linka na výrobu čipů, to jsou hrozně vysoké a drahé investice, které ta firma ale udělat musí, jinak to prostě nejde. Teďka si pojďme tady ukázat, jak tu hodnotu tady převedeme do amerického dolaru, abychom to mohli porovnat s tou cenou na té londýnské burze, to znamená, já si tady do Google zadám krv jako korejský won do amerického dolaru, to USD, a vezmu tady tu hodnotu 88 700, naťukám si tady, výjde mi tady, že je to zhruba nějakých 63,42 dolarů. A tady ještě důležité vědět, že to jedno GDR, co se obchoduje na té londýnské burze, v sobě obsahuje 25 běžných akcí toho Samsungu. To znamená, že tady vezmeme toto číslo 63,42 a vynásobíme ho 25. V tom případě nám vyjde hodnota asi 1585 dolarů. Konečný výsledek, když ty jednotlivé hodnoty je zakreslíme tady do té XStation 5 platformy, tak vidíte, že ta současná tržní cena je tady v tom Londýně nějakých těch 1000 dolarů za akci nebo za to GDR. -ko. Tady máme tu naši vypočítanou vnitřní hodnotu. Zde je ten optimistický scénář toho vyššího růstu a vyšší valuace nebo ocenění pricingu. A tady je scénář spíše toho pomalejšího růstu. A takže na první pohled by to tedy takto mohlo vypadat, že ten Samsung tím trhem teďka může být podhodnocený. No a teď já si myslím, že pokud by investor nakoupil akcie Samsungu za ty současné ceny a brali bychom tam v potaz ty moje odhady, že ten průměrný roční výnos by se pro investora mohl pohybovat někde mezi 9 až 16 procenty. Je tam trošku takový větší rozptyl, ale když si vezmete, že ta dolní hranice se pohybuje kolem 9%, tak si myslím, že je to celkem dobré. Jo, každopádně jako investoři musíte prostě počítat s tím toho Samsungu, že je to hlavně spotřební elektronika a nějaký ten cyklus se tam může v průběhu času projevovat, takže ta akcie může klesat nebo zase potom do budoucna naopak růst. Obecně si myslím, že Samsung je kvalitní špičková firma, že to jméno v tom světě má. Vidíme to třeba i na té jejich rozvaze, která je mimořádně dobrá. A jako asi tu nejsilnější stránku toho Samsungu považuji tam ty paměťové čipy a ten jejich foundry business, že jsou schopni tyhle pokročilé čipové technologie vyrábět. A zároveň si jako i hypoteticky umím představit to, že třeba by ten Samsung oddělil ten svůj foundry business do samostatné společnosti. Všecko je v dnešní době možné. OK, já si myslím, že takto bychom se dostali pomalu k závěru dnešního videa. Udělali jsme si tu rychlou aktualizaci toho Samsungu. Stále podle mě kvalitní špičková firma. Jenom tedy nějaká ta cykličnost tam může občas proběhnout. Hlavně v tom právě segmentu spotřební elektroniky, který je ale největší. Dostali jsme se tedy na závěr dnešní epizody. Děkuji vám za váš zájem přesledování, za vaši podporu. Dejte také odběr kanálu a uvidíme se tu u dalších epizod v budoucnu. A já jdu zatím napsat kámošovi na Whatsapp, aby ten Samsung koupil, protože on je Samsung guy a určitě si to nenechá ujít. Ode mě to tady vše, ještě jednou díky a naschledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.